Bohužel, papalášům se úplně nelíbila představa o svobodný umělé inteligence. A ptáte se, co dělali mezi tu dobu naši rodiče, co se tyhle ty bestie stavili stříc mrtvol? Schovávali se za 3 podělanýma dveřmama, jen čekáme, než se něco podělá. A proto je mým projektem tenhle kruto přísnej paprskomet. A to není moc cool, v klidu, tupci.